Dokud budou trvat zákony, jež tvoří peklo ve středu společnosti, dokud budou muži ponižováni, ženy ničeny a děti drženy ve strachu, dokud přetrvá bída, nevědomost a zloba na této zemi, dotud musíme vyprávět příběhy, jako je tento. Viktor Hugo. Favrol, Francie, 1796. KAB Music a Rai DVD uvádějí Žáne. Bídníci. V českém znění Alexej Piško, Otakar Brousek mladší. Jméno? Jean Valjean. Povolání? Zloděj. Ne, vaše ctihodnosti, jsem dřevorubec. Tento soud vás odsuzuje k 5 letům galejí. Bože, to ne. Bože, dobrý, to ne. Prosím, ctihodnosti, jsem dřevorubec, ale pochopte, nemůžu sehnat práci. A moje sestra a její děti umírají hlady. Odveďte ho. Ne. Prosím, nejsem zloděj, ctihodnosti. I můj otec byl dřevorubec, ale... Ale je už mrtvý a matka taky. I manžel mojí sestry. Všichni jsou mrtví. Kdybych měl práci. Prosím, ctihodnosti, šlo mi jenom o chleba k jídlu. Nic víc. Jen mít co jíst, přežít. Odveďte vězně. Prosím, prosím vás. Ne, ne, pusťte mě. Prosím. Žádné. Co pak nechápete? Prosím, ne, ne. Nedělejte to. Ne. Klid. Stejně se nic nedá dělat. Thank you.
Kdo je ten vězeň? 24601. Jméno? Valžan. Jean Valžan. Odneste ho. Pokračujte. Jak ten měsíc dneska krásně svítí. Hlupáku, buď ticha. Žáne. Co je s tebou? Žáne. Táta se tím uživil. O čem to mluvíš? Učil mě, jak porážet stromy. Pro co? Pro tohle? Měl tě naučit krást. Přineste sochory a klíny. To nemá cenu, už bude mrtvej. Ne. Jo, jen se podívej, umírá. Nikdo se do toho nepleťte. Žáne, přeskočilo ti? Zavalí tě! Vy dva, vytáhněte ho. Pohyb, zpátky do práce.
Tamhle je, tam! Stojí nebo střelím! Vojenský soud dospěl k rozhodnutí prodloužit váš trest o dalších 5 let. Zákon mi ukládá zeptat se vás, zda si přejete něco dodat k rozsudku. Ano. Nože? Chci vám svatosvatě odpřísáhnout, pane. Jakže? Cože? Snažil jsem se žít jako člověk. S tím je teď konec. Když jsem pro vás zvíře, budu se tak chovat. 3 měsíce samotky v díře. Za drzost. Odveďte ho. Proto přísahám, že příště uteču. Vojenský soud dospěl k rozhodnutí prodloužit váš trest o dalších 10 let. Zákon mi ukládá zeptat se vás, zda si přejete něco dodat na svou obhajobu. Jednou... Nahlas! Jednou vás zabiju. 6 měsíců v díře za drzost. Odveďte ho. Osmnáct patnáct.
Koši, jak dlouho už tady jsi? 19 let. Za co? Někoho jsem zabil. A co on, Valžan? Taky 19. Přišli jsme spolu. Za co? Za pecen chleba. Ukrad pecen chleba. Pro Boha. Žáne. Žáne. Myslíš, že se ti to jednou povede? Utečeš? Povede. Uteču. Co budeš dělat? Krást. Chleba? Ne. Chleba ne. Ne, to ne. Nezabiješ kvůli chlebu. Musíme něco dělat. Na co? Stejně spadne. Zabije ho to. Já to zkusím. Posluš si. Sundejte mi řetězy. Dobře. Dělej to. Nechte mě. Pusťte mě. Ani stopa. Nikde nic. Určitě je mrtvý.
Máme pokračovat v pátrání. Ani hnout nebo střelím. Prosím, říkali mi... Běžte pryč, běžte pryč! Prosím. Zavolám četníky. Paní Maglovárová, kdo je tam? Žebrák, netvor. Zabije nás. Co od nás chce? Hledám pomoc. Jídlo. Prosím, jen pojďte dál. Paní Maglovárová, připravte ještě jeden příbor pro hosta. Ale monsignore... Jste u nás vítán, příteli, pojďte dál. Dejte čisté povlečení na postel na půdě. To má tady jako spát. Ano, myslím, že by našemu hostu přišel vhod pořádný odpočinek. Hm? Monsignore, prosím, rozmyslete si to. Zaříďte to i hned. Nože, příteli, nechcete se před večeří ještě umýt?
Nemůžu vám to zaplatit, nemám peníze. Žádné bych nevzal, ani kdybyste měl. Je to váš domov stejně jako můj. A vše, co tu najdete, je vaše. Ale vždyť vy ani nevíte, kdo jsem. Ale vím. Jste můj bratr. A poznám, že jste mnoho vytrpěl. Na kněze jste mnohem lepší než ti druzí. A těch je mnohem víc než takových jako vy. Koho stvořil Bůh dobrým, nemůže plně propadnout zlu. Vždy se v něm najde jiskřička dobrého, na kterou zlo nikdy nestačí. O tom já nic nevím. Vím, abych žil a konec. Prozatím máte dost. Paní Magloárová, kdy máme stříbrné nádobí pro hosty? Monsignore, stříbro je pryč. Musel ho ukrást ten žebrák, říkala jsem to, varovala jsem vás, ten darebák. Paní Magloárová, bylo by ode mne sobecké nechávat si stříbro, které má patřit chudým. A kdo byl ten muž? Jasný chudák. Je to zloděj. Musíme něco dělat, musíme uvědomit četníky. Bože, chraň, on se vrátil, zabije nás, nechoďte ke dveřím. Aha, monsignore, můžete na okamžik. Jaký monsignor, vy nejste kněz? Ticho, jistě, že je to biskup. Smíme dál, monsignore. Zajisté, už na vás čekám, jen pojďte. Jakmile překvapení, velice rád vás zase vidím, pane. Cože? Určitě jste si všiml, že jste zapomněl svícny. Svícny? A ty jsou stříbrné, měli by vám vynést minimálně 200 franků. Proč jste je nevzal také? Ne. Monsignore, chcete říct, že ten muž nám nelhal? Mysleli jsme, že je ukradl, ale tvrdil nám, že... Ano, ano, já vím. Řekl vám, že to stříbro mu daroval dobrý kněz. A tak se to stalo. Zmýlili jste se. V tom případě ho propustíme. Neprodleně. Chápu, pánové, že plníte svou povinnost a nemám vám to za zlé, ale můžete už jít. Hezký den přeji. Naschledanou. Je...
Je to pravda? Jsem volný? To máte. Vezměte si je sebou. Ne, to nemůžu. Vemte si je. Dobře. A teď jděte s Pánem Bohem. Otče. Slibte mi. Slibte, že za peníze získané prodejem stříbra ze sebe uděláte poctivého člověka. Rozumíte? Ujišťuji vás, že v nebi se více zaradují nad jedním napraveným hříšníkem, než nad suknem a hedvábím stovky spravedlivých. Kdybyste odsud odešel s nenávistí vůči bližnímu svému, byl byste k politování. Ale pokud se ve vaší duši rozhostí laskavost a mír, potom jste ho hoden víc než kdokoliv z nás. Jděte, bratře můj, už nejste propadlý zlu. Vykoupil jsem vaši duši a zbavil ji všech černých myšlenek. A vrátil ji Bohu. Montej sir Montej, Francie, o 5 let později. Kdo to jde, Strufiate? To je nový policejní inspektor. Už zase? Ten nám tu ještě schází. Jak vidíte, inspektore, přijel jste právě na oslavu. Tato pouť se koná jen jednou do roka. A než zapadne slunce, kapsáři vyberou nejednu kapsu. To jste nerozmístil žádné muže? V den pouti? Ne. V den pouti smějí lidé dělat, co se jim slíbí. V rozumných mezích samozřejmě. Pouštíte sem i žebráky? Dnes se smí skoro vše. Zákon nepřipouští výjimky. Každý spáchaný zločin musí být potrestán. Ano, pane, vidím, že budeme muset zavést jiné změny, až to tu převezme. Máme velice nízkou zločinnost, inspektore. Město je poměrně bohaté. A za to můžeme děkovat našemu dobrému starostovi, panu Madlino. Vidíte ho? Sedí na pódiu, je to skutečně vzácný muž. Už jsem viděl dost, musím jít. Jak si přejete, inspektore? François, nechceš děvče? Můžeš jí mít levně. Máš mi za blázna? Dokud se jí strčí. Běž pryč. Chcete ještě něco? Ano, pane, máte návštěvu. Ráda by s vámi mluvila. Ano. Je to nový policejní inspektor. Chtěl by se vám představit. Pozvěte ho dál.
Můžete dál, pane. Inspektor Javert k vašim službám. Těší mě. Je mi ctí pracovat pro vás, pane starosto. Jsem váš nový policejní inspektor. Doufám, že vás nikdy nesklamu při výkonu svých povinností. Kde jste sloužil předtím? 21 let jsem sloužil v tulonském vězení. Vypracoval jsem se na velitele stráží. No, jste u nás vítán, inspektore. Je možné, že bychom se už někde setkali, pane? Ne. Ne? Nikdy jste nenavštívil Toulon? Nikdy. Smím se zeptat, kdy si budete přát provést inspekci mých mužů na velitelství? Jakou inspekci? Za pouhých 14 dní, pane starosto, jsem zavedl na svém oddělení pořádek a byli bychom poctěni, kdybyste nás mohl co možná nejdřív navštívit. Snad už zítra. A zítra mám práci. V pátek? Tak dobrá. Děkuji, pane. Nebudu dál plýtvat vaším drahocenným časem. Korálky? Pane? Vyrábíte korálky, jestli to správně chápu. Ano. Korálky. Jak dlouho už ten muž dělá starostu? 3 roky. Má rodinu? Ne, žije sám, tedy má hospodyni, sestru Semplis. Prostá žena, ale všichni si ji tu váží, protože nikdy nelže. Účastní se společenských akcí? Jen když musí jako starosta, je to samotář. Jak dlouho už tady žije? 5 let. A kde žil předtím? To nevím, ale všichni jsme rádi, že se přistěhoval. Předtím bylo město docela chudé, víte? Ale od něj jsme se naučili barvit černé korálky místo kalafuny sépiovým ingoustem. Je o tolik levnější, že jich za stejnou cenu vyrobíte 2x tolik. Zdvojnásobil platy svých dělníků a dnes jsme docela bohatí díky panu Madlinovi. Sépiovým ingoustem? Ano. Ano. V Toulonu je to běžný způsob. Pokud se nemýlím, i tam se používá při výrobě černých korálků. Co je to za vyrušení? Promiňte, pane, ale ta žena se prostituovala na ulici. Ne, jen jsem žebrala. Nic víc, udeřila váženého občana a urážela ho. Ne, on mě praštil první a urážel mě. Jen jsem žebrala. Ticho, povídám. Sedněte si tady. Sednu. Jděte se psat hlášení. Dobré odpoledne. Pane starosto. Uvědomte inspektora Javera, že jdu na schůzku. Vy, to jste vy! Dřela jsem ve vaší dílně. Ha, ale protože mám dítě a nemám manžela, tak jste mě vyhodil. Kdo to byl? Kdo to udělal? Váš mistr. Už před měsícem. Nemám peníze. Nemám nic. Nic, co by poslala lidem, kteří se mi starají o dítě. Prodala jsem vlasy. Prodala jsem tělo. Už nemám co prodat. Vy se o mě postaráte. Budete na mě hodný. Nikdy bych neudeřila muže, ale tam to nebyl žádný muž. Dost! Ticho, ženská, spáchala jste zločin a dostanete 6 měsíců. Bránila jsem se. On mě udeřil jako první. 6 měsíců. Bože dobrý, proboh. Ani Bůh, ani nikdo jiný vám rozsudek nezmění. Odveďte ji. Okamžik, prosím. Pane? Rád bych, aby tato osoba byla propuštěna. Pane, to nejde. Proč ne? Ta ženština udeřila a urazila váženého občana.
Promiňte. Slyšel jsem tu ženu a vím, co dělám. Je mou povinností poslat ji na 6 měsíců do vězení. Dobře mě poslouchejte. Nestráví tam ani jediný den. Pane starosto, velmi lituji, že jsem nucen vám odporovat, ale jednám v rámci svých pravomocí. Ne. Tato záležitost patří do pravomocí města. Podle článku 9 a 11 trestního zákoníku spadá do mé jurisdikce. Nařizuji, aby byla ihned propuštěna. Pokud dovolíte, pane... Nedovolím. Pane. Odejděte. Nevěděl jsem o tom, co se vám stalo. Tu máte. To je pro vaše dítě. Nic o mě nevíte. Jsem pro vás cizí. Jim někdy si podal pomocnou ruku cizí člověk. Dejte mi vědět, kdybyste měla znovu potíže. Spadl na něj vůz. Dostaňte to ze mě, prosím. Jak se to stalo? Zapadl. Chtěl vytáhnout vůz z bahna, ale smekl se a spadl. A teď je v pasti. Pomoc. Nemáte sochor. Prosím, pomoc. Někdo už pro něj šel, ale pochybuju, že to stihne včas. Pomozte mi, prosím. Začněte vykládat vůz. Vy, pojďte. Tenhle kmínek použijeme jako páku. Pane Madlin, rozdrtí vás to. Vylezte. Zvedá se, honem. Chyťte ho. Děkuju. Jak se jmenujete? Fošleván. Fošleván. Vezměte ho do kočáru. Bůh. Bůh vám ženej. Paříž. Věřím, že to prokáže před soudem. Tak věříte? Máte jen víru? On je Jean Valjean. Nepochybně. Ve vlastním zájmu doufejte, že se nemýlíte. Pane? Nejprve věc sami vyšetříme a budeme vás informovat, zda... Jestli je vaše podezření oprávněné, to je vše. Čeká jistá mladá žena, tvrdí, že jste jí dal peníze na dítě a chce vás vidět. Uveďte ji. Pane? Pane, odpusťte, že vás obtěžuju, ale nemám se na koho obrátit.
Chtějí další peníze. Domáhají se jich. Kdo? Denardierovi. O hostinští, kteří se mi starají o holčičku, než si ji budu moct vzít. Prý je moc nemocná a potřebují peníze na léky. Co mám dělat? Prosím, co mám dělat? Pošleme jim dopis. Pošleme jim i peníze a požádáme je, aby ihned přivezli dítě. Ale pane, co když... Nic neříkejte, stane se. A zatím se podíváme, jestli se pro vás nenajde vhodná práce v dílně. Sestro Semplis! Umdlela. Nebožačka! Starosta doma? Je v pracovně, pojďte dál. Odpusťte, že vás ruším, pane starosta. To nic. Přejdu rovnou k věci. S lítostí vám musím oznámit, že jeden váš podřízený selhal na nejvýš závažným způsobem. Jsem zde, protože je mou povinností vás na to upozornit. A kdo je ten podřízený? Já. A žádám, abyste mne okamžitě propustil. Mohl jsem podepsat písemnou výpověď, ale to nestačí. Mýlil jsem se a zasluhuji trest. Musíte mě propustit. Posaďte se, prosím. Na stanici jste se zachoval nespravedlivě. Dostojte spravedlnosti teď. Přejete si být vyhozen? Proč? Před třemi týdny jsem se vypravil do Paříže za vrchním prefektem, abych vás udal. Jako starostu, který ohrožuje autoritu četníků? Ne, udal jsem vás jako uprchlého galejníka. Skutečně jsem vás za něj pokládal. Jisté náznaky se vršely delší dobu. Určitá podobnost s mužem jménem Jean Valjean. Asi vám to připadá absurdní, vím, ale přesto jsem vás za něj pokládal. A oznámil jsem to prefektovi. A jak na to reagovali? Zpočátku si nebyli jistí. Potom mi řekli, že jsem se zbláznil. A mají pravdu. Připouštíte, že jste se mýlil? Jistě. Pravého Žána Valžána totiž chytili. No. Ano. Policie si jistá, že jej chytili ve městě Arras. Čeká jej soud a až se prokáže jeho totožnost, vrátí se na doživotí na galeje. V Arasu říkáte? Ano. Přelíčení tam začíná zítra ráno. A nyní, pane, vás žádám, abyste mě propustil. Zveličujete svůj omyl. Po tom, co jsem vyslechl, bych rád, abyste se trval jako inspektor. Co pak to nechápete, pane? Lidé se dělí do dvou skupin. Jedni společnost ohrožují a druzí ji chrání. My ji chráníme a já jsem selhal. Můj vlastní otec žil ve vězení. Tam jsem se také narodil. Zákony nesmí být nikým porušovány. Dobrá, uvidíme. Ne. Čestný muž by neměl podávat ruku špehovi. Příjemný večer, pane. Budu vykonávat své povinnosti, dokud nebude jmenován můj nástupce.
Valjean, přejete si něco dodat? Jsem nevinný, nejsem Jean Valjean. Vyslechl jste si svědectví těchto tří mužů. Všichni s vámi byli v tulonské věznici a všichni ve vás poznali Jeana Valjeana. Jak můžete přes všechna fakta tvrdit opak? Jmenuji se Lebek, jsem kolář. Jste skutečně prohnaný člověk, že máte tolik jmen. Spletli se. Vždycky jsem byl kolář. Je to těžký řemeslo. Ve 40 je člověk hotový a říkám vám pravdu. Stačí, abyste se zeptali. Nevím, co ode mě chcete. Pravdu? Vaše jméno? Lebek. Když jsem byl mladší, říkali mi mladej. Dneska mi říkají starý. A v životě jsem nic neukrad. Proč jsou proti mě všichni zaujatý? Nejsem ten, koho hledáte. Obžalovaný říká pravdu. Podívejte se na mě. Copak mě nepoznáváte? Vaše ctihodnosti. Žádám, abyste propustil vězně. Není tím, koho hledáte. Galejník Jean Valjean jsem já. Pane, my se přece známe. Jste starosta Montey Sir Montey. Nepřišel jste o rozum? Málem jste se dopustil závažného omylu. Jsem zde jediný, komu je to jasné a mluvím pravdu. Brevete, copak si mě nepamatuješ? Ale já tebe ano. Vzpomínám si na kostkované spodky, které si nosíval. Chenaldie, na levém rameni máš vypálená písmena TFP. Je to tak? Ako špahy. Ty máš na pravé paži vypálené datum střelným prachem. Teď to hlavní. Já, pánové, mám vězeňské číslo také. Nebudu tento soud dále zdržovat. Vyšetřovatel ví, kdo jsem a kde mě najde. Předpokládám, že se mě všichni chystáte litovat. Ale pro Boha, když pomyslím, že jsem se málem rozhodl mlčet, měli byste mi spíš závidět. Přestože bych byl raději, kdyby se nic z toho nestalo. Všechno jde dobře. Moje malička je u vás? Můj andílek? Brzy, už brzy se uvidíte. Ale nejdřív se musíte uzdravit. Ne, prosím, chci ji jen vidět. Je hezká? Prosím, musím ji vidět. No tak, vidíte. Nesmíte se rozrušovat. Musíte odpočívat. Bože, pomozte mi. To nic, nemějte obavy. Nejde pro vás. Vím, co chcete. Tak se pospěšte. Povídám, jdete se mnou. Pane starosto. V této místnosti není žádný starosta. Jen vyvrhel. Inspektore. Pane inspektore se říká. Můžeme stranou? Co je nahlas? Se mnou se lidé baví nahlas. Žádám vás jen o 3 dny, abych přivezl dítěte nebo žačky. Zaplatím, kolik budete chtít. Pokud mi nevěříte, jeďte se mnou. Máte mě za hlupáka? Který se nechá koupit? Dát vám 3 dny na útěk?
A tvrdíte, že byste jel pro spratka té ženštině? To je vrchol, vrchol! Kozeto, pro boha, dítě moje, moje kozetka, pane starosto. A... Ticho, ženská, myslíš, že se k poběhlici někdo bude chovat jako k šlechtičně? S tím je konec, už to není žádný pan starosta. Jste tu ženu. Venku čekají stráže. Pojďte, nebo vás odvedou násilně. Doporučuji vám, abyste mi dal pokoj. Jen na chvíli. Přísahám. Slibuji vám. O vaše dítě bude postaráno. Teď se vám k službám, pane. Nic, inspektore. Ani stopa. Hledejte dál. Ano, pane. Pane Madline. Divalem. Čtyři muži půjdou se mnou. Pojďte sem. Tímto zaplatíte řádný pohřeb. Se zbytkem naložte, jak uznáte, za vhodné. Ale pane, kam chcete jít? To vám nemůžu říct, jinak byste to musela říct jim a nechci vás stavit do situace, kdybyste byla nucena zradit mě. Bude lepší, když... Slyšíte? Už jedou. Obkličují dům. Musím se schovat. Ale kam? Inspektore, už je pozdě. Ustupte od dveří, prosím, sestro. Ovšem. Kde je pan starosta? Jste hluchá, sestro? Kde je pan starosta? Netuším. Jste v domě sama? Musím se na všechno ptát dvakrát. Jsem sama. Jak jsem slyšel, v životě jste nezalhala. Nikdy. Potom mi odpusťte, že se vás na to ptá. Neviděla jste muže, který si říká pan Madlin během poslední hodiny? Ne. Omlouvám se za vyrušení.
Bůh vám žehnej, sestro. Lhala jsem. A tuto lež vám přičtou v nebi k dobru. Bůh s vámi, pane. I s vámi. Hostinec Thénardierových. Špindíro, dojdi pro vodu hned. Už je tma. Hned! Přejete si zůstat na noc, pane? Ne, chtěl bych mluvit s vaším mužem, paní. O čem? O dítěti, které s vámi žije. O kosetě. Co zas provedla? Nemějte obavy, pane, přísně ji potrestáme. Máte s ní potíže? Ani bytím to dítě nepřinutím k poctivé práci. A chtěla byste se jí zbavit? Můžu vám nějak pomoct, pane? Ten pán by si chtěl odvést naši špindíru. Špindíru? Kozetu. Co to povídáš? Jak tě to napadlo? Ach ne, lituju, pane, ale to nepůjde. Víte, mám to dítě rád. Víď, miláčku. Skutečně jí máme velice rádi. No, samozřejmě. Nebylo by to zadarmo. Peníze si můžete nechat, pane. To nemůžu přijmout. No, vychovali jsme to dítě, nemůžeme se s ní rozloučit. A jistě moje žena je na ní někdy moc přísná, ale má ji taky ráda. Odmítáte ty peníze? Jsme velice chudí, pane. Ale nemůžeme dítě dát prvnímu kolem jdoucímu, leda... Ano? Museli bychom vědět, kam půjde, abychom ji mohli navštěvovat. 500 franků. Ale až odejdeme, už ji nikdy neuvidíte. Ne, lituji, pane, to žádáte příliš. Leda? Ano. Pokud byste z toho udělal 1000 franků, budiš. To máte. A už se nikde neuvidíme. Tohle jsem ti vzal. Pojedeme do Paříže, do největšího města na světě. 1000 franků za tu malou mrchu? Chápeš to? Já blb. Jsem hlupák. Dal by klidně i 1500 franků. Kdo je ten Thénardier? Provozuje hostinec se svou ženou. A ví, kam odjeli? Sledoval jsem je až na silnici ven z města. Na silnici, která vede do Paříže. Proto žádám o přeložení sem i hned. A myslíte, že ho najdete? Pokud je tady, najdu ho. Správně. Udělal jsi to přesně, jak jsem ti to říkal. Neotvírej, dokud neuslyšíš další dvě zaklepání. A teď. Protože si to pamatuješ tak dobře, začneme se učit. Učit? Ano.
čtení. Ale já číst neumím. No právě, proto tě to budu učit. Prohledali jsme celou čtvrť Pulár tady. Prohledejte ji znovu. A znovu. A potom čtvrť Muftár. Sám zjistíte, že čtvrti Muftár se běžný zločinec radši vyhne. Jean Valjean není běžný zločinec. Proveďte. Se ukrývá v této čtvrti. Pokud někoho uvidíte, dejte nám neprodleně vědět. Spolehněte se. Jmenuje se Jean Valjean, možná vystupuje pod jménem Madeleine. Rozumím. Jdeme. Vstávej, dítě moje. Co se děje? Musíme okamžitě pryč. Kam jdeme? Pšt. Vy odcházíte, pane? Na ranní procházku. Se svým andílkem. Poslyšte, nebyla tu před chvíli policie? Někoho hledají. Možná se vás budou vyptávat, až půjdete. Vyjde. Poslouchej. Nesmíš plakat. Musíš být statečná. Budu. Už to chápeš? Až vylezu na střechu. Stoupni si sem, ano? Thank you.
dva, prohledejte to tady. Otevřete každé dveře, musí někde být. Buďte opatrní. Policie, jste nás dovnitř, policie! Otevřete! Otevřete dveře! Nemohl vylézt tam nahoru? Sám možná, ale s malou nikdy. Nic. Nikde nic. Ale je tady. Musí být. Rozmístěte hlídky po celé čtvrti do odvolání. Rozkaz, pane. Pane? Ježiši! Prosím, neobávejte se, ne, nechci vám ublížit. Vy jste pan Madlin. Odkud mě znáte? Nepamatujete si mě? Vytáhl jste mě z podvozu, už si vzpomínáte? Fošleván, Fošleván! Fošleván. Co tady děláte? Pracuju tady v klášteře, ale vy jste musel spadnout z nebe. V klášteře? Jste muž, pane, nikdy by vás sem nepustili. A to je jedno. Teď tu potřebuju zůstat. Abyste rozuměl, pane, sestry si nemůžou dovolit platit nikoho dalšího. No, oplat nestojím. Budu pracovat zadarmo. No, jen za byt a moji maličkou, samozřejmě. Promluvím si s matkou představenou, ale nevím, co jí mám říct. Tak jí řekněte, že vám právě přijel bratr a rád byste, aby vám pomohl s prací. Bratr? Tak bratr. Dobře. Vy jste ten bratr? Ano, ctihodná matko. Jak se jmenujete? Ultin Fošleván. Jste zahradník? Ano, je, ctihodná matko. Jste dobrý křesťan? Ach, jistě, ctihodná matko. A ta holčička je vaše? Ano, ctihodná matko. Vaše odpovědi se mi líbí. Ano, ach, děkuji, ctihodná matko. To je vše. Pane, to dítě už zůstane s námi. Ničeho se neboj, dítě. Dobře se o tebe postarají. A já ti budu pořád na blízku. Budete převeleni okamžitě do čtvrti La Buse. Pane, dovoluji si připomenout, že jsme dosud nedopadli galejníka Žána Valžána. Stále uniká. Musíme se věnovat i jiným záležitostem. Na prvním místě je to zločinnost v La Buse. Ale pokud skončíme s pátráním, může nám proklouznout mezi prsty. Inspektore, nařizuji vám přesunout se do čtvrti La Buse. Chcete se mnou přijít? To nikdy, pane.
Začínáte zítra ráno. To je vše. Pane? Tak co je to teď? Pátrání po Žánu Valžánovi neustanu. I kdybych ho měl hledat po celý život. To svatosvatě přísahám. O 10 let později. Pane? Ctihodná matko? Zamyslel jste se nad tím? Zeptal jste se svého srdce? Ano. Ale názor jsem nezměnil. Vaše výuka je u konce a jsem vám za ní zavázán. Ale věřím, že teď, když dospěla, má právo poznat svět za zdmi kláštera, než se ho vzdá. Vám upřímná, je to chytré dítě a samozřejmě na nejvýš pohledné. Bude nám velice chybět. To dobře chápu. Konec konců, dobře jste se o ní starali a chtěl bych nabídnout klášteru dar 5000 franků. Pane... Je to částka, kterou jsem zdědil. Prosím, přijměte jako výraz mé vděčnosti. Dohlédnu, aby si kozec balila věci. Ano. A já říkám pryč z Bourbony. Čemu je nám král? Jsou to příživníci. Pryč z Bourbony, pryč z monarchií, pryč z restaurací. Chceme novou vládu. Přidejte se k nám. Společně se chopíme meče a zvoláme pryč z Bourbony, pryč z monarchií. Je to v našich silách. Jen společně můžeme srazit vrahy na kolena. Kráčíme kupředu a zvítězíme. Nezoufejte. Kdo věří, nemá se čeho obávat. V hlavách máme velké sny, na jazyku změnu a v srdcích nám bouří vášeň. A naše zoufalství volá svobodu. Svobodu, smrt králi, smrt monarchii, ať žije Koset. Nechápu to, co provedli? Přidej. Povstaňte revoluci u nás, kupte se jejich zbraní a přidejte se k nám. Přidejte se k nám, moji bratři. Pojď. Proč? Proč je chce policie zavřít? Protože jsou revolucionáři, chtějí svrhnout monarchii. Je monarchie špatná? No, nevšímá si chudých, nikdy to nedělala. Ale má na své straně armádu, je to marný boj. A přijde, totiž přijdou zase do parku? No, pochybuji, že něco zastaví, dokud je nezabijí. Stáváte se agenty francouzského státu. Nebudete nosit uniformu, dokud vůdcové těchto nepokojů nebudou dopadeni, musíte infiltrovat každou čtvrť, vyslechnout každého, kdo o těchto buřičích něco ví. Najděte vůdce a přiveďte je sem. Když budou klást odpor, zastřelíte je na místě. Inspektore, vám byla přidělena čtvrť Dieffy. Abre, čtvrť Lamastre. Rue, Pentagon. Dnes je krásný den. Nepojedeme do parku? Do parku? Když chceš. Lidská rasa se probouzí. Nižší třída povstane ze svého jarzma.
Kráčíme kupředu a zvítězíme. Nezoufejte. Kdo věří, nemá se čeho obávat. V hlavách máme velké sny, na jazyku změnu a v srdcích nám bouří vášeň. Naše duše trpí a naše zoufalství volá svobodu. Svobodu! Kdo jsme? Všichni jsme bezejmení. Vzešli jsme z bídy a chudoby, s holýma rukama a bosýma nohama. Ale každý, kdo má duši, cítí nenávist vůči utlačovatelům, patří mezi nás. Žene nás bouře. Kamení nám bude municí a štvanec s generálem. Vzbuřte se. Povstaňte. Říká si Enjolras. Jedině možná jen hlasná trouba, ale domníváme se, že všechny vede. Naší povinností a proto vám dnes znovu říkám. Smrt králi, smrt monarchii, ať žije lid. Co požadujeme? Svržení utlačitelů, svržení tyranie, svržení kliky, která Gavroši, ty je. Podívej. Vidíš ji? Koho? Toho anděla. Chci, aby si sledoval a zjistil, kde bydlí. Za věčnou svobodu. A co za to dostanu? Poníž touží. Dostaneš kopanec z pratku jeden, jestli to neuděláš. Koset. A pokrok. Pojď raději. Dělej, už odchází. Naše naděje. Se být tasenými meči a... Chcete ho zatknout? Šílenství nehodného civilizovaného národa. Ten druhý, ten mladík, Marius se jmenuje. Bydlí sám, mohli bysme vyslechnout jeho. Proboha. Co je? On žije. O kom mluvíte? Nejsme jako ti, kteří se vám vysmívají vystrojení v herbách. Zůstaňte tu. Nemíjí dokazovat opřední obodáky svých pochlopů. Hej, ty! Ty! Viděl jsi. Tudy jít staršího pána s mladou krasavicí? Nemám se bavit s cizíma lidma, pane. Jsem vrchní inspektor Javert ze čtvrti Muftár. Viděl jsi je? Viděl, pane. Před chvílí. A kam šli? Tam nahoru. Na konec parku. Otče? Čekám venku. Prosím, neposílejte mne pryč. Nemohu už dále žít, nevydržím, aniž bych s vámi promluvil. Váš oddaný služebník. Jak se jmenujete? Marius. Já jsem Koset. Slečno, jste jako anděl z ráje. Můj život se na dobro změní.
Dobré ráno, otče. Je překrásné ráno. Posaď se, Koset, musím ti něco říct. Proč se přitom tváříš tak vážně? Je to vážná věc. Co? Bohužel, musíme na čas opustit Paříž. Co? Proč? Začíná tu být nebezpečno. Protesty každý den sílí. Určitě o nic nejde. Rozpoutají se boje v ulicích. Není tu pro nás bezpečno. Kam pojedeme? Do Londýna. Snad na rok. Víš, že jsem pro tebe chtěl vždycky to nejlepší. To nemůžeš. Bože, to přece nejde. Musí to nějak jít. Kdybys jel taky. Nemám peníze. Koset, nemůžeš mě přece opustit. Nemám na vybranou. Dlužím mu za všechno, co mám. Přísahám při všem, co je mi svaté, jestli mě opustíš, zemřu. Promiňte, pane, přijel váš vnuk. Marius? Ano, pane, přijmete ho? Tak co tě sem přivádí, mladý muž? Pane. Přišel jsi konečně k rozumu a chceš požádat o odpuštění, předpokládám. Ne, pane, chci... Chtěl bych, abyste se nade mnou slitoval. Slitoval? S někým, kdo se dává dohromady s chátrou z ulice proti vládě, proti monarchii, proti vlastní rodině? Čekáš, že tě ještě budu litovat? Je mi jasné, že je vám má přítomnost nemilá, pane. Tak to si myslíš, ano? Přišel jsem vás požádat jen o jednu jedinou věc a ihned zase odejdu. Ty hlupáčku. Kdo říkal, že máš odcházet? Proč mě nepožádáš o odpuštění, ha? Proč mě nepřijdeš obejmout? Zlomil jsi mi srdce. Občas jsem rád, že ti otec s matkou zemřeli dřív, než jsi mohl zlomit srdce jim. Tak co potřebuješ? Ven s tím. Přišel jsem vás požádat o souhlas se sňatkem. Se sňatkem? Takže už máš stálé místo, no? A uživíš se svou prací? Učím přírodní vědy, kdykoliv se naskytne šance, ale ne, pravidelný příjem nemám. Aha, potom předpokládám, že ta žena je bohatá. Není. Budu potřebovat peníze. Aha, opravdu? No. Tady máš. Je tam 20 luidorů a kup si nový klobouk. Prosím, pane. A proč nenecháš toho nesmyslného života s městskou chátrou a nevrátíš se k nám? Prosím, pane. Její otec ji chce odvést do Anglie. Chci jen peníze na cestu. Jen na cestu do Anglie. Kdybyste viděl, jak je úžasná. Jak ji miluju. V tom případě, drahý chlapče, si tu hloupou holku můžeš vzít jako milenku. Marie! Vrať se! Marie! Thank you.
Proč jsi smutný? No, to už tě nemiluje. Běž pryč, dej mi pokoj. Jsi tak smutný, že se vykašleš na ostatní. Co? O čem to mluvíš? Už se bojuje, staví barikádu. Kde? Na Rusan Denny. Počkej, půjdu s tebou. Zůstaneš tady. Nesílejte! Márie! Tělo! Přivezli tělo! Jsem ho potkal. Dokonce mi řekl, co je zač. Kdo jste, pane? Jak se jmenujete? Javert. Je to Javert. A kdo je Javert? Vrchní inspektor čtvrti Muftar. No, pane inspektore, mám tu čest vám oznámit, že budete zastřelen 2 minuty předtím, než barikáda padne. Proč ne hned? Musíme šetřit prachem. Váš čas se naplní ve stejnou dobu jako náš. Gavroši, zanes ten vzkaz do Rue de Taliar. Spěchá to. Nemůžu. Já vím, chceš zůstat tady a umřít s námi. Ale věř mi, kamaráde, tvoje smrt republiku nezachrání. Přežij a bojuj dál. Tak běž. Dále. Pojď dál. No pojď, pojď. O co jde? Nesu vzkaz pro Koset. Pro Koset. Jsem její otec, můžeš ho svěřit mně. Říkal ale, že ho mám dát jen Koset. Kdo? Kdo ti to říkal? Marius. Marius. Jistě, samozřejmě. Tak to je v pořádku, Tomáš. Ne, dělám to pro Mária. Počkej. Kde je teď ten tvůj Marius? V Rue Saint-Denis na barikádě. Už bojujou. Už? Musím se za nima vrátit. Ty, to je hloupost. Ať žije republika. Vrať se!
cenu zabijou i tebe! Ne, to je spořádaný občan. Ty ho znáš? Je to pan Madlen. Nestřílej, zaručuju se za něj. Nestřílejte! Nestřílejte! Proč? Proč sem chodíte? Zaujmout vaše místo. Přišel jste zbytečně, pane. Nemůžu už odejít, ani kdybych chtěl. Můžete se vzdát. Ani náhodou. Když za své přesvědčení musíme všichni padnout, tak ať. Ale vy, pane, vy jste v pasti. Viděli vás mezi námi. Teď patříte k nám. Jsem vědět, že se Galejník přidá k hlupákům. Jak jste se sem... Jsem nepohodlný špech. Nemějte obavy, zanedlouho mi vystřelí mozek z hlavy. A vy se nepochybně budete dívat. Poslušte si. Jak dlouho se ještě udržíte? Další útok už neodrazíme. Chtěl bych vás o něco požádat. Ano. Toho špeha chci zabít sám. Jak si přejete. Ale nechci, aby jeho mrtvola páchla po boku moje. Odveďte ho k Montrachetu, tam je nižší barikáda a vyřiďte to. Do toho. Pomstěte se, čekám. A nožem. Samozřejmě to hrdlořezovi jako vy vyhovuje spíš. Otočte se. Jste volný. Zmizte. Doháníte mě k šílenství. To radši zemřu. Říkám, zmizte.
Musí tu někde být. Nic. Musí. Nic, podívejte se sám, pane. Co na střeše? Zbořila jí poslední salva. Tak kde je? Kde? Etienne, sežeňte mi dva muže. Přineste pochodně! Přineste pochodně! Tudy. Proč jste mě nechal jít? Neměl jsem na vybranou. Neměl? Kdysi před mnoha lety jeden vzácný muž vykoupil mou duši. Zbavili všech černých myšlenek a vrátili Bohu. Žádný Bůh není.
je jenom zákon. Vina a nevina existují pouze díky zákonu. Pokud tomu věříte, musíte mě zastřelit. Zastřelte mě. Otočte se. Javere! Patris et Filii et Spiritus Sancti. Thank you.
Děkuji, že jste přišel. Byl jsem hlupák. A pane, všichni jsme hlupáci po většinu života. Nikdo se tomu nevěne. Dále na české verzi spolupracovali Jana Altmanová, Zbyšek Pantůček, Alena Procházková, Oto Rošický, Miloš Hlavica, Bohuslav Kalva, Zuzana Hekyšová, Bohumil Švarc mladší, Ivo Novák, Roman Hájek, Radek Hope, Marek Libert, Jan Rimbala, Pavlína Dittertová, Helena Němcová a další. Překlad Jan Zenáhlík, zvuk Barbora Kunstovná a Filip Maňhal, produkce Petra Stuchlá, úprava a režie Jan Morávek. Pro KAB Music a Rai DVD vyrobilo studio Grant v roce 2009.